V neděli 5. března odehráli tachovské házenkářky 15. kolo druhé ligy žen. Tentokrát se utkali s Turnovem, který byl v tabulce o jedno místo výš. Tachovští vyhráli suverénním výsledkem 33-17. Jsem rád, teda, že jsme vyhráli takovým velkým rozdílem, protože holky hrály výborně a si to zasloužili. Dobrá obrana. Tvrdá a přechod do rychlého útoku. Podařilo se nám dát, já již já nevím, 10 gólů, možná z rychlého útoku. A to si myslím, že bylo hlavní, hlavní klíčku spěchu. V jarní části soutěže tedy Tachovské ženy nemají jedinou prohru. Začali jsme výborně, zatím máme každý, každý utkání, hráli jsme třikrát venku a. a všechno jsme vyhráli a i na Asce, kde jsme vyhráli jenom o gol, jsme ale celý zápas vedli o 8 gólů, takže my jsme měli všechny utkání pod kontrolou a dávali jsme do každému jako docela Dost vysokým rozdílem jsme vyhráli. Zatím jsem teda spokojený. Zajímalo nás, jaký je hlavní důvod toho, že se házenkářkám v druhé části sezóny tolik daří. Co se zlepšilo, tak hlavně mám k dispozici větší kádr, že nemusím tady ze šesti lidma, což nám ovlivnilo některé výsledky na podzim. Vrátila se po Mateřský úzka a to je v podstatě zkušená hráčka, takže tam ty zkušenosti jsou vidět hlavně v té obraně, že pomáhá dirigovat ty mladší holky. A teď ještě jsme přišla Cepníková Tereza, což je mladá holka, ale zase má zkušenosti s první ligou. Teď s náma hrála první zápas, nicméně to rychlá myslící hráčka, takže to se ještě ukáže čas. To je strašně super, že holky přišly, protože nás to herně zvedlo, je nás víc, můžeme si odpočnout. A vlastně teďka se mě hrála první zápas, myslím, že se jí to vydařilo, že si dala nějaký ten gol, takže super. Teď mám momentálně asi 13 lidí k dispozici, což je jako solidní. S výhledem na příští sezónu už projevili další dvě hráčky z jiných oddílů zájem a už k nám i jezdí trénovat. Pak by mi měli přijít ještě do Rostenky, takže já to vidím, jako co se týče toho kádru, ten příští rok. By to asi bylo podle mých představ, já jsem chtěl mít vždycky aspoň těch 18 lidí. A jaké jsou ambice týmu v této sezóně? Tak určitě bychom chtěli pokračovat v té nastavené vyhrávací vlně a určitě se vrátit na přední příčky, které jsme byli v minulých sezónách, takže do první trojky se dostat a zůstat tam. Chtěli bychom dopadnout líp jak na podzim, to znamená víc výher, než jsme měli loňský půl rok teda a uvidíme, no. ono je to tam docela vyrovnané v té tabulce. Na první místo asi mít nebudeme, protože tam chtí Budějovice, chtí do ligy a ty mají teda ten kádr jako docela kvalitní, takže tam asi uh, to není reálný, ale tak já bych chtěl aspoň nějaký to třetí, kolem toho třetího místa. No.